je poprvé. Poprosím vás, dneska to bude na skupiny, budete u těch trenérů dělat různý cvičení, tak je poslouchat, ano? Každý si vezme jeden míček. Máme tady trenéry, takže se to jmenuje právě hra trefšího trenéra. Máme tady hřiště, tady ohraničený těma metama. Takže 3, 2, 1, pojď! A se i trenéři po vás, jo? Thank you.
obránce tady. A už tě střídám, už tě chyba. A krásně pod zemnou. Šestý, nádhera. Samý střelci. Já ti dám dvacátej, ty máš tři. Tak pojď, kolikátej. Těsně. Super. Vem se vamos. Sim, vai virar pro galo. Vem se vamos.
tři, dva, jedna, začíči do třeba, jo? Tak. A naschledanou, ahoj. A příště na tréninku, jo?